Inspirovala mě návštěva Miami, kde jsem si prohlídla jednu čtvrť, kde byl mural art. To mě přímo fascinovalo a říkala jsem si, že by něco takového podobného mohlo být i u nás ve Valmezu. Mě to vždycky fascinovalo takhle, jak graffiti. Celkově ne přímo písmenka a tak, ale takovéhle věci. Jsem strašně ráda, že to dneska konečně začalo a že tady ve Valmezu vznikne něco pěkného. Mně to přišlo takové hrozně škaredé prostředí, jako ta cesta, ty auta, které jezdí, a celkově takové prostě mdlé, že něco jako, co by to rozsvítilo, co by to jako dalo tomu chuť k životu. Celá tahle ta třída, těch 16-17 žáků, se účastnili na vrhování. Vlčí máky jsem dělala, pak nějakou abstraktní prácičku, jo, s tvarama a pak vlastně ti motýly. A ti se líbily úplně nejvíc. Návrh připravili parádně, takže to bylo přesně na metry, takže jsme si udělali síť a potom ten návrh podle připravených čtverečků jsme si přenesli na tu stěnu. Mě to strašně těší, že tady na to nejsme sami s paní učitelkou, že už jsme asi takhle jako stáli a že co teď? Ne, já tady dohlížím na to, aby to všechno tak nějak jako procesně fungovalo a maluju si taky. Já myslím, že je to fajn, protože pomáhá, dělá toho hodně. Jako aj s těma barvama, co jsme míchali. Tak míchání barev měla na starost autorka a ta si s tím poradila. Stresy, ale perfektní. Já jsem na to teda myslela, ale netušila jsem, že to bude tak těžké tady s těma barvama. Tím, jak třeba ty barvy neznáme, nevíme, jaká je ta jejich struktura, nevíme, jaká je barevnost, pigment a tak dále, takže to někdy může být takové zmatené, že může vyjít úplně jiný odstín, než jsme jako čekali nebo chtěli. Vidím kus práce, skvělé práce. Já jsem strašně šťastná jako z toho, protože já jsem strašně bála, že to bude takové nic moc, že nikdo se s nás jako nedohodne a budeme naštvaní všichni, že to nejde, že to těžké, ale ne, prostě jde jim to úplně skvěle a je to úplně super. Že jsem přišla na to, že mám super čili a že práce v kolektivu se opravdu vyplatí, když ti lidi jsou ochotní spolupracovat a právě mezi sebou mluvit. Věřím, že to město získá lepší tvář. V tom městě máš spoustu takových míst, které jsou třeba zničené a úplně to může ten veřejný prostor rozsvítit. No a jedno vlastně, jestli to dělá nějaký pozvaný umělec, anebo se právě třeba udělá takový projekt a spojí se žáci z uměleckých škol s někým, kdo už má zkušenost právě z toho prostoru veřejného a může vzniknout parádní věc. Já si myslím, že tohle je první vlaštovka pro naše město a těším se na další takové umělecké počiny. Myslím, že míst tady máme ve Valmezu dost. Pokud bude nějaká nová výzva, jakože víme, že tady je stále zákoutí různých stěn, které mají tu možnost být takhle umělecky pomalovány, takže vůbec se nebudem bránit. A myslím si, že ročníky, co jsou dál, ti nižší, takže závidí, jakože tady ta třída si to měla možnost vyzkoušet.